Motivační brožuru Vaše cesty k bezpečí a nepchytré blondýnky radí vydávají složky integrovaného záchranného systému Jihomoravského kraje. Kniha v 17 kapitolách metodicky provází po jednotlivých krizových situacích, které mohou člověka potkat. O tom, že ji ve své schránce najde každá hustopická domácnost, byla veřejnost již před pár měsíci informována. Nicméně v prosinci už nám byla dodána i s logem města Hustopečí, že tedy je to brožurka, kterou jsme objednali pro naše občany a právě teď v měsíci lednu bychom ji měli distribuovat. Brožura radí s řešením krizových situací, jako jsou povodně, evakuace, požáry nebo zranění v přírodě. Věnuje se otázce bezpečnosti na silnicích, cestování do zahraničí a kriminalitě. Já si myslím, že i v téhleté době mít papírovou podobu něčeho, co může mi pomoct zachránit majetek, život, zachránit někomu zdraví, tak je důležité. Cílem brožury je poradit a hlavně připravit čtenáře na stále častější a rozmanitější formy ohrožení. Původně jsme do brožurky chtěli vložit takovou stránku, která by obsahovala telefonní čísla ambulancí lékařů hustopečských. Nakonec jsme zjistili, že by to možná bylo nevhodné právě tím, že by to mohlo vypadnout a ten formát není příliš vhodný. Takže upozorňujeme občany, že o to nepřijdou a že tyhle ty informace, které jsme slíbili, bychom otiskli a měli by samostatně právě jako stránečku v hustopečských listech únorových. Brožura bude do schránek distribuována během měsíce ledna.